To zrovna tady udělali. Zkouška, raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu na zítřejší soutěž se společností Škoda. Hej, úplně v pohodě. Dobrý, ne? Tak já jdu zpátky. OK. Raz, dva. To funguje, je to dobrý. Tak já už jsem na cestě do Ústí, jsem musel na chvilku zastavit a tak si říkám, že se asi na chvilku prospím. No a pak budem samozřejmě pokračovat dál. Jsme na zimáku, parkuju, nosím aparaturu a jdeme na to. Jdeme na první utkání ze série ústeckých utkání české hokejové reprezentace proti Německu, hlavně, aby se vyhrálo. Tak už asi půl hodiny čekáme na klíče od režie halový, který má u sebe vrátná. A vrátná nemá u sebe telefon, ten si nechala ve vrátnici a ve vrátnici není. Takže jsem zvědavej, tak dlouho se dostaneme do režie. Po umorném čekání jsem se rozhodl se jít podívat po paní vrátný. Je tady celá reprezentace českého hokeje. A jediný člověk, na který to teďka stojí, je prostě vrátná. Hurá! Dámy a pánové, tam přicházejí maskoti. Čau. Čau. To je zase vlakem, jo? To vodí, hele. Máte kluci dva ocasy i takhle? No, dohromady jo. Tak na zápas ten dnešní středeční už jsem připravený. Zapojená technika, pozor, já jsem se na to samozřejmě dneska vybavil. Mám čepici českého nároďáku, přívěšek českého nároďáku, tričko českého nároďáku, ale pozor, já mám taky ponožky Czech Ice Hockey Team, takováhle parádička jsem připravený. Jediný co, jsem si tady psal lejstra, který potřebuji jako na moderování. No a sledujte, jaký já jsem čuně. Se rozbila propiska. A takhle jsem to celý zasra, že to mám tady. A ještě, že dneska nebudu moc vidět, takže paráda. Těším se na to a hlavně Češi do toho! Šťastlivce, kteří chytili míček a vsazeno u Tip Sportu na dnešní utkání nemají. Dámy a pánové, hlavní trenér, pan Vladimír Vujtek! Gol! Čas 49:45. Gol týmu Česka, chtěl hrát číslem 69, Lukáš Radil. Už po třetí vyrážím do Ústí nad Labem kvůli české hokejové reprezentaci, takže úterý to bylo kvůli tomu, aby jsme připravili stadion. To bylo kvůli středa. Úterý to bylo. My jsme připravili stadion. Potom ve středu jsme hráli, nebo jsme hráli utkání proti Německu. A dneska tam jedeme na autogramiádu do obchodního centra Forum a zítra tam pak pojedeme znova. Mimochodem, to obchodní centrum je hrozně skvělý a výjimečný v jedné věci. A to je ta, že z toho obchodňáku vede lanovka směrem nahoru k hotelu. A mimochodem v tom hotelu, víte, kdo tam vařil? Pan Polaraj, to je sice pravda, ale hlavně ten kluk, který dal řetízek omylem do jiného hrníčku. Přesně tak. Tak už tam míříme. Šéfe, já musím jít pryč. Co jsi říkal? Že musím jít pryč, prosím. Mám nějaký problém, no. Jaký máš problém? To nemůžu říct. A mi řekneš? Řetízek jsem jí vzal. Zlatej. No, jak to víte? No, nevím. Kdyby to byl řetěz na vrata, tak by se asi nekrat, ne? Ten řetízek jsem dal omylem do jiného hrníčku. Ten, co si ukradl, si dal omylem do jiného hrníčku? Jo. Já ti vůbec nerozumím, ale... No, protože já jsem tam slyšel, tak jsem to dal do jiného hrníčku. Pak mě volali, že... Kdo ti volal? Strejda. Musíme zavolat teďka slečně Kateřině, která nám přiveze nějaký vozíček. A aby jsme mohli aparaturu tam navíc, že jo? Začíná ta fronta z této strany. Přicházíte, berete si od každého hráče pouze jednu kartičku, případně jsou tady pro vás připravený takovýhle plakáty, ten si každý taky můžete vzít a nechat si na tento plakát podepsat hráče. And you know it, and you know it.
Tak jsem měl tolik práce, že jsem ani nestačil nahrát to, jak to balím, ale skutečně. Máme zbaleno, je za náma podpisovka českého hokejového nároďáku, končíme v obchodním centru Forum. Tak jsme v Praze, poblíž klubu Uhelná, teda aspoň podle navigace. Půjdu podle navigace, je to 3 minuty pěšky. Nevím, kde to tady je, ale musím se zaparkovat takhle dál, protože jinde se nedalo. Chce se mi strašně na záchod, takže mi držte palce, ať to stihnu. Za chvilku začíná Mejdan 9. narozenin Rádia Spin. Chci zmizet pryč, někam, kde nejste vy. Mám plánu žít bez vás, vás, vás. Ale ať se... Máme za sebou 9. narozeniny Rádia Spin 962 FM. Přátelé, v tuhle chvíli jsou asi nějaký 4 hodiny ráno. Já zase opět za chvilku stávám na další ranní akci, to se dozvíte, ale musím vám říct důležitou věc. Všichni ty interpreti byli kurva dobrý, já jsem to strašně užil. Netušil jsem, že kapitán Demu udělá takovou show, že to je takový obrovský člověk, že má tak vysokýho DJ. Piosko, naprostá fantastika, slyšet naživo song Čalantika. To bylo fakt skvělý. Čau, víte, co je dneska za den? Dneska je světový den kutilu. A víte, co bylo včera za den? Včera bylo 8. dubna. A to znamená, že byly 9. narozeniny Rádia Spin. Tohle nic nemění na tom, že DJ Ala Matoušek jede pořád jako robot, úplně magor volesem. No a spal jsem asi hodinu, sotva hodinu, no hnedka teďka od 7 od rána už jsem na nohách a jsem tady u jednoho obchodního domu, jmenuji se to Oby. No a tady dneska celý den budu moderovat Světový den kutilů. Zostal jsem úplně epesrádní monterky, který musím mít na sobě jako moderátor. Dámy a pánové, oslavte s námi Světový den kutilů a získejte 15% slevu na celý váš nákup, to je úplně sladký mámení. To guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall. To máte metry, brusky, kompresory, dláta, sekery, troubečky, přilby, zahradní nábytek, hrábě. Světový den kutilů se slaví po celém světě a my v Obytu slavíme 15% slevou. Stále v těch krásných monterkách a bundě. Právě teď mám půlhodinovou pauzu v rámci tohle kšeftu. A ta je vyhrazená samozřejmě na jídlo. Budete se divit, ale 100-kilovej koloušek DJ Ala Matoušek nešel na žrádlo, nešel se naprát, ale šel si odpočinout. Takže využiju těch 30 minut, abych aspoň na chvilku si odpočinul a dospal to, co nemám dospáno, i když mám zase jenom hodinu spánku, to je prostě nic.